Britové řeší, zdali zavést nebo nezavést branou povinnost. Zajímavé je, že tahle diskuze už se tak nějak otvírá a zase zavírá už nějakou dobu, pár měsíců. A dnes, nebo respektive v dnešních dnech, zase nabírá na intenzitě. Jsou tady zajímavé ale nějaké další okolnosti a o těch si popovídáme. A trošku takové, které tu debatu posunují úplně někam jinam. Do roviny, kde byste to možná nečekali, no anebo možná vlastně i čekali. Ono dneska už je možné vlastně všechno. Takže pojďme se na to podívat. Britové teď vytahují svoji zkušenost, kdy naposledy měli branou povinnost. Branou povinnost naposled měli po druhé světové válce, zavedli si ji v roce 1949 a týkala se všech mužů mezi 17 a 21 lety. Trvala 18 měsíců, takže každý mladý muž v tomto věku si byl povolán k některé ze složek armády. Nezapomeňme, že Britové mají i námořnictvo a tedy, takže se jedná o poměrně jako rozsáhlou síť armádní. To skončilo v roce 1960 s tím, že poslední, jak si vlastně člověk, který v té službě byl, odešel z té služby v roce 1963, protože on to ještě jako chvilku dobíhalo. Od té doby vlastně Británie zkušenost s branou povinností nemá. Čili v podstatě se dá říct, že ji využili na začátku studené války. No a vzhledem k tomu, v jaké situaci se dnes nacházíme celosvětově, tak se o tom začalo i v téhle konotaci diskutovat. Zajímavé je, že pokaždé, když se i v jakémkoliv studiu, jako myslím teď v médiích, když se otevře ta debata, protože se to hodně debatuje v různých debatních talk show a podobně, debatních pořadech, tak vždycky se to samozřejmě otevře v souvislosti s rusko-ukrajinskou válkou a samozřejmě zapojením Britů do ní, které není úplně malé, víme všichni. I Britové si toho jsou vědomi. Takže se to začíná řešit. Má to několik rovin, samozřejmě. A je zajímavé, jak na to reaguje společnost. Dokonce i jak se mění přístup veřejnosti k tomu. Protože zpočátku to bylo takové, že ta veřejnost, že se jí to moc nelíbilo. Na druhou stranu je zajímavé, že tím, že Britové zcela jasně ukazují, že by se to týkalo pouze mladých lidí, čili vlastně ne starších, netýkalo by se to vlastně jako celé generace. Zatím se neví, jestli by se to týkalo i žen třeba, no ale vzhledem k tomu, že dneska mladá generace, a teď už se dostáváme k meritu věci, někdy je i neurčené pohlaví, tak to vypadá, že tam budou možná všichni mladí lidé. A Penny Mordo, což byla jedna z adeptek na, nebo jedna z adeptek adeptů na prime ministra, byla taky jednou z vyzývatelů Rishiho Sunaka a má za sebou námořnickou zkušenost. Z korunovat se krále si můžete pamatovat, se proslavila tím, jak dáma v modrém, která strašně dlouho, celou hodinu držela tu strašně těžkou relikvi, kterou potom předávala králi. A trénovala na to 100 kliků denně. Tady se totiž ceremonie opravdu jako pečlivě, velmi pečlivě připravují a zvláště ji berou velmi vážně lidé, kteří sloužili v armádě, protože pro armádu jsou tyhle ty ceremonie velmi, velmi ceremoniální nástup je podobně velmi důležité. To není jako v Česku, kdy ten váš jaksi současný prezident prostě si ani nenacvičil předání standarty a pak prostě známe to video, které koluje, jak takhle prostě praštil tou standardou, samozřejmě nechtěně, ale praštil jí prostě důstojníka, protože si asi nenacvičili. No ta kancelář tam funguje, oni to tam vedou, jak turecký hospodářství na tom Českým hradě teďko. Takže tady se to opravdu bere vážně, tam Česko evidentně ani generálové armádní nebo generálové na to neumí ani zvládnout nástup, ani držet standard, tyč a něco. Tady ne, tady se to bere vážně a Penny Mordo, která má tu zkušenost, tak to zvládla. Ale proč o ní mluvím? Co je zajímavé, je, že ona navrhovala dokonce, aby se nikoli od těch 17 do 21, ale aby se to udělalo plošně pro 16 leté. Což je teda docela síla. Bylo to bráno teda tak nějak
Samozřejmě je ještě rozdíl, jak to bere třeba pravice, levice a tak dále, a další lidé. Ale bylo to bráno trošku z rozpaky, že to je docela jako brzo v těch 16 letech. Na druhou stranu Britové si uvědomují, že by si tím mohli vyřešit docela dost problémů. Na rovinu si řekněme, že nemám pocit, že by britská veřejnost, přestože média a vláda se snaží jakoby aspoň řečmi podobně jako v Česku mobilizovat obyvatelstvo, neboli nenechávat ho v klidu a upozorňovat ho na možnost, že si to s Rusy vzájemně všichni jednou vyřídí a že bude nějaká velká válka. Obecně mi nepřijde, že tomu moc lidi věří. Někdy mi přijde, že tomu nevěří vlastně ani oni sami, ale jako by měli potřebu to nějak říkat, protože se to hodí. Ono se totiž velmi hodí, samozřejmě, když máte nějakého nepřítele. A na Rusy jsou vlastně všichni zvyklí. Já si dokonce myslím, že řada Britů by bez Rusů v podstatě nemohla žít. Myslím tím bez Rusů, konkrétně jakoby ruské velké politiky. Protože už několikrát jsem si všimla jedné takové zvláštní věci. Oni potřebujou, každá země potřebuje mít nějakého svého velkého nepřítele. A během studené války měli Rusy. Konec konců, bez nich by nebyl James Bond, takže byla by to jenom část story, nuda o ničem. No a v podstatě za studené války se bojovalo, nebo stáli proti sobě, takhle se nebojovalo. A tyhle dvě mocnosti, Britové a Američané proti vlastně ruské části, že jo, ruskému bloku nebo východnímu bloku. A oni vlastně se tím hodně dlouho identifikovali. No a v těch 90. let v podstatě je to těžké, protože není tedy ten nepřítel, že jo. Takže teď už zase je. A já skoro mám jakoby pocit, že jakoby lidé měli pocit, že se jakoby věci vrátily do starých kolejí. Je to zní asi úchylně, ale fakt mám tenhle pocit, jakoby, protože na jednu stranu nemáte úplně pocit, že bude nějaká žavá verze války. Doufám, že se nerouhám. Ale na druhou stranu je to vlastně pohodlný, protože si tím můžete vyřešit spoustu problémů. A Britové jich mají dost. Že? No a tak, protože za normálně, kdyby něčeho takového nebylo, tak nemůžete dělat některá opatření, a která ale jsou důležitá, řekněme si na rovinu. Ale nedají se v té demokratické společnosti dělat jen tak. No a samozřejmě, když budete bojovat proti Afghánistánu nebo Iráku nebo v nějakých takových těch menších zemích, tak to úplně jako nebude fungovat, že? Nebo Sýrie, jako útok na Sýrii, nebo tadyhle ty piráty tam v Jemenu, jako to úplně, tím jako nemůžete úplně změnit tu zemi. A teď se to hodí. Protože strhla se, zvlášť poslední dny se zase obnovila ta debata a zajímavý je, že najednou jakoby nabírá na jiných nějakých konotacích, který ještě posílil Izrael, což je zajímavý, protože se nám do toho rusko-britského, teď to hodně zjednodušíme, teď z toho vypustím tu Ameriku a tak. A další jako země Ukrajinu a takový ty nedůležitý země. Teď to nechám jenom Británii, Rusko a ještě to máme Izrael. A zajímavý je, že teď se jakoby mluví o těchto třech zemích hlavně. A nejzajímavější na tom je, že díky tomu získává ta diskuze zajímavou dynamiku. Protože se vlastně říká, pojďme se najednou podívat na ty naše děcka. Teď oni, dokonce, tam jedna paní dokonce v jedné té diskuze řekla, teď oni furt jenom koukají do toho TikToku. Oni vůbec nemají reálnou představu o tom, co se děje. A přitom my žijeme tady v tom světě, kde jsme ohrožený, tadyhle, co se děje v Izraeli, tadyhle, co se děje teda Rusko, Ukrajina. A teď máme tady tu migraci masovou, která už nám úplně prostě jako vlastně zvyšuje taky samozřejmě vnitřní, ještě navíc tam Rusko a Izrael jsou vlastně daleko a nejsou, nepřímo, jakoby nezasahují úplně přímo do bezpečnosti země. Na druhou stranu zasahují, protože třeba izraelsko-palestinský konflikt tím, že v Británii jsou silný pro palestinský síly, takže vlastně zasahuje. Že ono to, plus ještě ta migrace a další věci. Takže pravdou je, že tohle je fakt, že je vlastně poměrně složitá situace, za kterou zajímavý je, ale že i když původně se začalo diskutovat o té branné povinnosti kvůli rusko-ukrajinské válce, tak se to najednou jako začalo rozrůstat a teď už je to spíš jako jinde a najednou se začíná říkat, hele, ale v tom Izraeli jako je taky ta povinná služba vojenská pro tyhle ty mladý lidi, který vyjdou ze školy. A podívejte se, oni taky ty Izraelci fungují jakoby jinak, jo, než ty naše děcka, které jsou tady z woke kultury. A už to začíná. To je to, co jsem slibovala v tom minulém videu o tom chlapečkovi 4 letým, co byl v té školce jako
dán do školky, jakože je holčička, a bylo z toho potom nakonec velký trauma a drama a tak dál. No a podívejme se na ty naše děti, jo. Teď oni ani neví, jaký jsou pohlaví, oni se neumí bránit, neví nic. A teď žijeme vlastně ve světě, kde se najednou množí konflikty a co když náhodou něco a vlastně ty děti nic? Pojďme prostě jim vzít ty telefony s těma TikTokama, pojďme poslat do armády, ať se tam zocelí. Přísahám Bohu, tohle to jsou dneska diskuze. A nejvtipnější na tom je, že je to jako vlastně docela dobrý point, ale zní to hrozně teda. Takže ta diskuze se nám najednou z té vážný válečný se normálně úplně změnila. A teď zajímavý je strašně moc různých názorů a co oceňuju na britských médiích, ale opravdu jako na všech, dokonce na GB News, na Guardian, jak na liberálních, tak konzervativních, že to je fakt velká diskuze. To není jako v českým, kde ten mainstream prostě řekne a teďko budete tadyhle takhle a tohle je dobře a tohle je špatně a kdo říkáte něco jiného, jak jste dezoláti, po vás půjde a my jste dementi a my si řekneme, co je tady. V tomhle je přece jenom Británie, i když v rámci omezených možností, pořád dobrá, že ty diskuze tady normálně jsou. A není nikdo tolik jako zastrašován v tom. To je jako docela zajímavý. Nebo mi to aspoň zatím přijde. A pak jsou tady teda taky diskuze potom, kteří ty odpůrci zase tohle brané povinnosti říkají, hele, je to dobrý nápad a určitě bych s tím souhlasil. Třeba říkal jeden pán, říkal, ano, souhlasil by s tím za předpokladu, že máme vládu, které můžeme věřit a že máme kohezní společnost, tedy soudržnou společnost. Ale my nemáme vládu, které nemůžeme věřit, které můžeme věřit a nemáme kohezní společnost, to znamená soudržnost. Soudržnou a jako jednolitou. A tím pádem by to bylo zneužitelné. A plus se do toho přidávají vlastně další lidé, kteří v tom zase na druhou stranu vidí to, že se mladí lidé budou nějakým způsobem unifikovat, združovat a že to začíná působit, jako kdyby se chystal nějaký komunismus, socialismus. A teď jedou všechny ty různý názory. Pak se zase přidávají ty názory, které připomínají, že kdysi dávno, a ono se to dělá i trošku teď, že vlastně třeba britský šlechtici, když se jim děcka vymkli kontrole, a zjistili, že ty guvernantky a ty učitelé a soukromí a tak a ty soukromé školy, že v nich vlastně zvlčeli a potřebují jim dát nějaký řád a dát je dokupy, taky většinou poslali do armády. Vzali je třeba z těch elitních privátních škol, kde pak třeba už jenom vlastně prohýřili peníze v alkoholovým opojení v nocích a ještě jakoby v kartách a tak dále a kdeco. A strčili je do nějaký armádní školy důstojnický, kde je naučili pěkně pořádku, jak fyzickýmu, tak i celkovýmu. A no, víme to, že se to dělalo, že jo. Další vlastní varianta byla, že takže tohle to se jako bere, že ty děti dneska, mladí lidé, že jsou vlastně jakýmsi způsobem zhýčkaní určitou formou blahobytu, který jako v uvozovkách, ale jakýmsi, a toho, že vlastně nemusí řešit žádné problémy, že jediný, co řeší, je, jestli když se ráno probudí, jestli budou žena, muž nebo další gender, nebo jakýkoliv, nebo jaký tedy. A že samozřejmě je to velmi zjednodušená diskuze a není fér úplně ke všem mladým lidem, ale jako řekněme si na rovinu, problém to je určitým způsobem. A že prostě teď, aby se naučili ty děcka teda, co je v životě důležitý. Takže tahle část společnosti říká tohle. Pak tady máme ještě zajímavou věc a to je, a to vemu teďko taky z minulosti, že se vlastně vytahuje, že hodně rodin, většinou jsem si všimla, že se to týká takových těch irských rodin, které měly hodně dětí, anebo i anglických. Dělalo se to mimochodem, je to i praxe velkých rodin ve Francii. Takových těch, kteří měli hodně dětí, fakt třeba 7, 8, 9 a tak. A většinou na to nebyly finančně dobře. A tihle, ale zároveň chtěli, aby z těch dětí něco bylo, taky velmi často dávali do armádních škol, protože ty byly zadarmo. Protože armáda vlastně jako získávala vlastně lidi, že jo, že tam vystudovali. Někdy třeba i jako na armádní lékaře a podobně, jako byly tam různé obory, ale byly to armádní školy. A to se vlastně dělo v téhle jakoby v západní Evropě, to byl určitý standard dokonce delší dobu, ještě vlastně než si myslíme, tím, jak jsme byli odříznutí v tom východním bloku, tak jsme to tolik nevěděli. Ale když jsem to tady řešila už jako před nějakou dobou, ptala jsem se na to i třeba Francouzů a tak bylo zajímavé pro mě zjištění vlastně, že tohle to vlastně docela dlouho fungovalo. Já jsem si myslela třeba, že to skončilo na začátku minulého století, ale to ještě nějakou dobu fungovalo ještě i poté. Takže a teď se dostáváme k tomu pointu.
Dětské gengy. Vlastně největší problém začíná kolem 14., 15., 16., 17. roku dětské gengy, které se z těch chudinských čtvrtí, většinou jsou to děti migrantů, ale nejen migrantů. A ty děti se mezi sebou prostě mydlí, ty gengy zabíjí, těm rodičům se vymykají ty děti s rukou a tak dál a tak dál. Často potom někteří se i radikalizují, hlásí se k různým takovým těm radikálním islámským, většinou jsou to islámské, radikální islám. A někdy ne, někdy jsou to prostě jenom obyčejné v úvozovkách jako gengy. Je to hodně variabilní, bohužel, na neštěstí. No a takže to je taky jako aspekt, kdy se vlastně říká, hele, dejme do té armády, ona je srovná, a navíc z ní můžou najít nějaký řád pro budoucnost. Další lidé zase říkají, no hele, ale oni se tam jako zase naučí s těma zbraněma a něco, taky není jako dobrý. Nicméně pravdou ale je, a to říká armáda taky dobře, kdyby se šlo třeba jenom na rok, tak oni se v podstatě k těm zbraním ani nedostanou, protože armáda většinou, když tam přijdete, tak vás nejdřív poměrně dlouho učí jakoby takový ten armádní drill, abyste tam vůbec jenom zapadli a naučili, porozuměli tomu, jak funguje armáda, jak fungují příkazy. V podstatě vás trošku zbaví takového toho vašeho smýšlení, vy se musíte naučit chovat jako voják, což znamená, že se musíte naučit prostě plnit příkazy a dělat věci, které vám nepřijdou logicky, nemůžete si je sami promyslet a fungujete prostě v nějakým týmu. Takovým tom vždycky se dává za příklad, že armády fungují v tom římským ježkovi obranným systému, kdy vlastně ten funguje na základě toho, že každý ví přesně, jaké má místo v tom a v tom obraném systému a musí ho dodržovat a díky tomu funguje vlastně pak celý ten celek. A to je vlastně to, co armády dělají vlastně nejdelší dobu, to veme na začátku. Takže oni podle mě zřejmě možná ani nebudou protože se jako někteří lidé se bojí, že říkají, co když je vycvičí a oni se z nich potom, když odejdou, tak stanou ještě větší zabijáci a budou v těch dětských gencích. Ale tady se právě říká, že ne, že vlastně asi kdyby tam byli pouze ten rok v těch 16 letech, takže by se vlastně jakoby naopak spíš jakoby učili těmhle těm skills obraným a spíš v tom spíš jakoby obraným a určitýmu modu přežití a jak si možná by se z nich právě dělala ta kohezní společnost, která vlastně se, jak se říká, tady není. Takže chybí. Což já si myslím teda, že bohužel řekněme si na rovinu. Když se podíváme do Česka a řekněme si, kdyby jsme měli vládu, které věříme, a kdyby jsme měli kohezní soudržnou společnost. Teď jako děsivý je, že když tohle řeknete a vytrhnete to z kontextu, tak to nejen zní na Británii, ale zní to i na Česko, což je děsivý a smutný. Nicméně takhle to teda tady je. Čili zajímavé je, že nakonec ta debata, která původně měla být jakoby protiruská, tak se nakonec zvrtla do vnitřku. A vlastně Britové si uvědomují, že největší nepřítel je ten vnitřní, jak se říká. A že si vlastně musí vyřešit vlastní společnost, která by měla být soudržná a není. A vlastní budoucí generaci, která vlastně není odolná vůči poměrně složité době, do které vlastně jdeme, nebo které už jakoby jsme částečně, a že řeší vlastně relativně v uvozovkách podružné věci a že vlastně ta společnost se musí sama změnit. To je docela zajímavé, že tahle diskuze jde tímhle směrem. A já si myslím, že něco podobného by mělo být i v Česku. Čímž neříkám samozřejmě, že ta vládní nota je samozřejmě jako nacpeme peníze tady Ukrajincům. Teď se jim, že jo, naposled se jim vlastně nacpal Rishi Sunak, jim dal ohrom, protože tam pan zelený svetr zase loudil peníze všude, tak, že už zase nemají, tak všichni víme, že Ukrajina už by, co si budem namlouvat, zbankrotovala. Oni už dlouho zpátky vlastně víceméně říkali, že nemají z čeho zaplatit státní úředníky a kdyby jsme je všichni nedotovali, tak už vlastně ne. Oni v podstatě, Ukrajina už jako stát neexistuje, jo? Ona finančně jakoby nefunguje, neexistuje. V momentě, kdyby všichni tam přestali cpát peníze, tak ta země není udržitelná. Jo.
Nemyslím třeba investice nebo tak, ale prostě opravdu peníze do státního sektoru nikam, že ne, nefunguje, není, neexistuje, takže se tady můžeme hrát. Jako všichni říkají, že Ukrajinu, jo, že Rusko chce, aby Ukrajina přestala existovat, ale vlastně už jako, nikdo, Ukrajina už neexistuje. Přestaňme tam posílat peníze, zjistíme, že Ukrajina neexistuje. Že? Tak je to jednoduchý. A nebo teda zkusme si tam přestat posílat peníze, uvidíme, co se stane. Takže Britové, že jim naposledy teďko dali hromadu peněz, jim, co oni chtěli, a zároveň jim prostě řekli, ale že nebudou bez nich jednat o míru, že jo. Takže oni v podstatě, ano, dali jim peníze, zavázali je v podstatě. Já ani nevím, jako já bych řekla, že Ukrajina, já si myslím, že by tam měli, já si myslím, že byste na Brit, na muzeu v pražským v Praze, jak tam máte tu ukrajinskou vlaječku, byste ji měli vyměnit na britskou. Protože britskou, možná americkou. Proč tam máte ukrajinskou? Mějte tam ty správný vlajky, muži a děvčata. Takže tak, ježiš, to jsem si zase rejpla na konci. Nicméně faktem je, že přestože samozřejmě ta diskuze je i o tomhle, tak ve skutečnosti nakonec nás všechny dovádí jinam, což je taky hodně zajímavý. Takže to byla jen taková mi zvláštní reflexe, to je asi všechno k tomhle tématu. Nebo možná ani ne všechno, ale doporučuji vám se podívat na ty různé diskuze. Já vám tam třeba i dám ještě po tohle video, kdo umíte anglicky, tak se můžete podívat. Jsou to hodně zajímavé diskuze, nebo si je prostě různě vygooglujte. Je to prostě National Services, Civil Services. Ono se to, většinou spíš říká National Services, jo. V podstatě podívejte se, no. Jaký jsou tady debaty, pokud chcete jít hlouběji do toho tématu, jo, takže asi tak, no, není to jako v Česku, kdy naprosto zoufalý generál Řehka, který se fakt snaží bránit jako Česko proti opravdu jako nepříteli, protože to má jako, že to jeho zadání, což jako chápu, že jo, prostě, tak jako dělá tu kariéru na to a je to takový jako ambiciozní člověk a snaží se asi opravdu a teď on bojuje proti tomu nepříteli, k tomu má tu svoji šéfku, která nosí tančík v tom kabelce a většinou popírá to, co ten nebožák řekne a chce vlastně celý vlastně jako by to a ještě jako ničí tu armádu nebo její zbytky a nebohý. A k tomu národ plný švejků, který ho nenávidějí. A pak pár nějakých zmatených ukrajinských vlaječkářů, který ale ve skutečnosti až na nějaký výjimky jako bojujou většinou na X-ku a na diskuzích a to je asi tak jako všechno. A posmívají se lidem, co chtějí mír. No. Tak jako taky bych byla radši, kdyby v Česku se rozpoutala nějaká debata, která opravdu povede k tomu, že aspoň vyvstanou ty problémy, které Česko doopravdy má a že bude svobodnější diskuze, která paradoxně tady v tomhle smyslu, paradoxně, že zdůrazňuju, Britové taky jsou v hybridní válce. Všichni v ní jsme v ní dlouho, jsme v ní minimálně 100 let, možná díl, akorát měla chvíli příměří, chvíli ne, takže jako nebudem si hrát na schovávanou. Takže byla bych taky ráda, kdyby i přes tu hybridní válku v Česko se trošku přiblížilo Británii v téhle svobodnější diskuzi. Fakt paradoxně, věřte mi, že je tady svobodnější diskuze naproti tomu všemu, než v Česku. Jo, zní to divně, ale je to tak. No nevím, tak uvidíme. Tak můžete diskutovat pod videem třeba. Ještě na něco přijde, nebo mě opravíte, že jsem to všechno nějak úplně strašně řekla, ale doporučuji vám prostě podívat se tady na ty talk show, nebo v Británii se říká chat show taky. A různý politický debaty a napříč médii. Je to hodně zajímavé. Tak jo. Tak a ještě jsem vlastně neřekla zásadní věc, kterou považuji za samozřejmou, že samozřejmě levice něco takového odmítá, protože prostě levice z principu je chcimírová, což je něco, nad čím se samozřejmě někteří hloupí lidé v Česku pošklebují. Ale je to tak. To je jako normální v levici, jo. A ta tady funguje. Takže a pravice většinou je, to je z toho tak nějak jako napůl. To řešíme všichni. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeju.